To je sentrina nějaká. Dobre, toto čo vidíš, toto je jeden z mobov. Počkaj, pickaxe. Oh, aha, to je boss, lidi. Máme prvního bosse, Pedru. Čus, já jsem Jomši Videjka a dneska tady je další videjko z Lovců démonů a dneska už teda v normálním stylu se Zaibonem. Bože můj, tohle je prostě nejvíc top. Nicméně dneska tady budeme teda konečně po Vánocích, krásně nádherný čas. Nicméně dneska budeme konečně zase se chtít někam dostat, takže dneska půjdeme lidi do Edru. Ok, dos, točím. Ano, v klidu. Tak, no dobře. Akát, já furt nevím, jak se dostat do Edru. A proč to Simon ví, takže já doufám, že Simone nám to hezky krásně osvětlíš, protože jestli ne, tak to bude špatný. Já ti to osvětlím doslova. Jo, vlastně já už vím, potřebujeme ten glowstoneový portál, proto si šel do Nedru. Máme zase ano. Simon Prey, no víš, já ještě musím něco zařídit. A Prey šel do Nedru, já říkám, tak jako co sakra tam budeš dělat, hej. No a on tam šel pro glowstone, no. Vlastně tak. Jo, já jsem teďko tady omylem stisknul kapsok, no nevadí. A to vypadá peckově. No to vyzerá velmi peckovo. Tak... Ok lidi, ale ještě předtím, než tam vejdem. Takovou pro vás jako novinku, důležitou věc pro vás mám. Než tam vejdem, tak budeme moc rádi, když dáte like. To je novinka. Ano, je to novinka, je to teda Edr, takže ještě tam jsme nikdy v životě nebyli, nebo já jsem tam o sobě teda jako v životě nebyl. A počul jsem o tom už. Já jsem ho jenom viděl, něco nějaký takový malinkatý věcičky jsem z něho viděl, ale nikdy jsem tam nebyl, takže prostě chci tam se dneska kouknout, uvidíme jak to dneska dopadne. Takže pokud se vám bude velik líbit, tak nezapomeňte hodit like, ještě bude 1000 lajků, bude to vážně pecka. A k Simonovi na Instagram povinnost se kouknout, je rychle teď. Tady ho máte pode mnou nebo dole v popisku videjka. Nicméně jdeme se na to vrhnout. Vlez tam. No počkej, já tam možná vezu první počet. Já jsem, abys tam vyšel ty, no radši. Teď se to bude portovat, no. Tak se máj. Ještě modrý. Ok, tak teď se to zase bude renderovat hodiny. Ajže, jako si se mal ven tady opět. Hostel Paradise, takže běžím tam už. Ok, kámo. Jsem tam. Já už tam idem. Aha, víš, my jsme se možná spavnuli na blbým místě. Ajajaj, my jsme na oblaku. Jako vážně? Hej. Takže počkej, to není to tak zlé, jak to vyzerá? Co to je Golden Parachute? Parachute. Dáme si sem nejprve portál. Dobré, že tu máme tu lokaci, je tu portál. Jo. Počkej, já se tady taky teda dám, jakože waypoint. Option new, dáme si portál. Dobré, safe. Krása. Tak, co teď? Já bych zkusil, počkej, toto ma zaujíma. Tak to není to, co jsem si myslel ani. Jaká nedáme, jsou další mráčky, koukám. Hej, počkej, hele! Koukej, no, funguje to! Dobrá, doplatíš až tam? No, to se bojím. Že asi ne, uvidíme jak to dopadne, jo, hele. Počkej, já ještě vezu sem, ještě zkusím... Jít sem. Já to jen zkusit. Kousíček a... Jdeme na to! Pojď, aspoň tady na to. Aspoň sem, jo. Vendali? No. Potřebujem TP. Dobře. Op, jsem tam. Jo, dobré, v pohodě. Máme tady první strom. Lidi, bojmíte, jestli dneska skyblock, nebo já nevím. Něco podle, ale strom? Počkej, já to mám věci, v pohodě. O, pecka, a co to je za strom? Skyrootlock? Kámo! Pojď to! To je velryba. To je lítající velryba! Co? Co to je? Kam to vidím poprvé v životě, já jsem tady prostě nikdy nebyl a já jsem z toho úplně udělaný. Já tě to trošku prevedím, já jsem tu už bol párkrát, ale nie moc. Čiže já tu mám veľa věcí, čo ještě nepoznám, tak pozem. Kam, a co, k čemu to je? Co no tak... lítající velryba? Tak to je, já iba to poznám, nehovorím, že viem, na čo to tu je. Já mám bílý jabko. Simon. Čo robí? Já nevím, jestli mi dává něco speciálního, ale mám bílý jabko. A no, zároveň, tak to zkusit. Zároveň jsem splnil questík, jestli to úplně seká, jak se to taky. Zároveň jsem splnil questík z toho, a teď máme taky Skyrootlock. To je pecka. Hej, jinak ten Skyrootlock potřebujeme k tomu questu úplně prvému, takže ber ho rovno. Kráso, okej, no já mám právě welcome, jsem udělal právě ten quest. Dáme claim a získáme Book of Lore a Vyestone Pellets, to vůbec nečímuje. Ukážem ti něco, hej.
OK. Je tu tak trošku niečo, čo ťa veľmi bude zaujímať. Ty krása lidi, musím říct, že tohoto je docela zajímavý, jak to máte všechno ve vzduchu a takhle. No. Co to? Mám zajaca. Proč máš na hlavě? Otázka znie, prečo nie? Proč máš zajce na hlavě, bože? Můžu mít taky verlibu na hlavě? Nemôžeš, ale je tu druhý zajac a jedna taká jako informácia. Nie len, že skáčeš vyššie, myslím, že ty sa nemôžeš ani hitnúť. Jak, co mám můžu, co můžu, mám pravý... Flying cow! Čo si naš... To je top! S tým zajcem! Ej no. Kámo, co to tady? To je, na tomto môžeme potom jazdiť. Co to je? No, na to môžeme jazdiť. Jak a vúdry. Jak? A budeme potrebovať takú jednu srandu. A myslím, že bolo také sedlo a potom ďaká tomu myslím. Potom tu máš kravy, poď sa pozrieť, ja to prevediem trošku. Ježiši Kriste, to je... Co to je za kravy, to sú lidiajíci krávy? Áno, flying cow. Ježiši Kriste! Asi ma timeoutlo? Nie, mne krešlo. To by to krešlo? Mne krešlo celý Minecraft. Uh-oh. Tak to je pěkně špatný. No lidi, ještě předtím, než se teda Simon připojí do, jako znova, mě zajímá jedna věc, co teda je, k čemu je ta knížka? Book of Lore. Koukám, my tam můžeme dát nějaký itemy, ono nám to řekne, co to je, ne? Je to dost pravděpodobné, takto. Teraz musíme aj tak získat Zenith, jsem viděl. Zenith se to volá, že? To je nějaký gem, ne? No, ono je to, vo svojej podstatě by som to prirovnal Gyronu. Jo. No žádnej koukám, že třeba když jsem tam hodil teda ten White Apple, tak mi to napíše, že jako přímo popis toho, co to je. Aha, one, one of the only known cures for the Aether's deadly poison. You can find them in crystal trees. Jo, zajímavý. Tak to může být fajn. Tak počkej, tak tím pádem já jdu vzít možná ještě asi víc, protože asi tyhle ty věci potřebujem. Můžete zkusit. Koukám, že tady jsou dokonce ještě modrý jabka, blueberry. A já jsem si tak všiml, keď si pozeral, tak pod portálom jsme mali taký, já nevím, takú štruktúru něčeho, prostě jednoducho něče tam také bolo kamenné postavené. No, taky to byl nějaký dungeon, ne? Hej, a dungeony jsou tu celkom dost těžké a hnusné, by som povedal. No tak to máme docela špatnou teda, věc, no. Možno teraz, jak my máme tento taký armor, jaký máme, tak to pre nás nebude také náročné, ale nevím, jak jsou tu ťažký ty mobovia s normálnym armorom, jako tyto. Tak to pojďme zkusit. Nechci nic říkat, já ale se začínám spíš trošičku obávat, že za chvilku tady bude noc, už koukám, že prostě sluníčko jde dolů, už máme teďkom dáně skoro 19.00, co tak koukám jako v Minecraftu. Ano, a noc je tam velký problém. Hodně těžká. Hej. Koukám, najednou se to přepnulo na difficulty 45, díky moc. Minecraft je podělaný. No, já tady jdu radši vzít ty jablíčka, teda stříbrný. Nevím, či nebude rozumnější, vážně teraz to myslím, nevím, či nebude rozumnější někam se jakože podkopat. Jako vážně až tak? Já nevím, jako, já si tě noci a všetko toto pamětám skrz to, keď jsem hrál, alebo viděl iba samotný Eder. Počkej. Slyšel jsem tady něco? Kde jsi? Ty jsi se už připojil? Jo, jsi tamhle, nahoře. Já úplně jako kdybych slyšel něco úplně takového divně, jako kdyby tady něco lézlo. Mhm, no, to je možné. Ne, já nechci. Já nechci, ty kráso. Teď pojďme pozrát, uvidíme, co tu ta noc dá vůbec, že či to bude také náročné i pro nás. A či se tu něco spavne, možná, nevím, jak je nastavený celý tento mod. Já taky tuto. Vůbec teda jako nevím, hlavně co a jak se všechno tady bude spavnout, to bude ještě zajímavý, no. To zjistíme. Dobrá, tam koukám, že teda máme i mráčky, co a jak, tak koukám. A z těch mráčků teda my můžeme potom něco získat taky, nebo ne? My po těch mrákoch probratě můžeme jíst. A... Nevím, co si nějak... Pojďme, víme tento žlté? Pojď se na to pozrieť, len pozor na to žlté, hej? To tě upozorňujem. OK. Chod na to velmi opatrně. A co to je? Hned ti vysvětlím, ale vážně, velmi opatrně na to choď. OK. Ani se na to moc nepohybuj. Počkej, já se beru ty berísky, protože to jako... To se... Jejda. Ow. Mě to rollbacknulo. Co to je? To je quicksand. Ne, quick soil. Čo to bolo? Ne, dobré, to som ja. Čo to je quick soil? Je to... Pozri, ja sa kložem, proste.
Já nic nerobím, já se nehybím. Jo, jasně, takže to je prostě věc, po který se úplně totálně můžeš kouzat, jako kdyby to byl to, jako kdyby to byl led. A něco rychlejší trošku, že je to fakt, že rychle, takže dávej na to pozor, děkovek na to skočíš. Jo. No tak to je docela jako na prd věc, abych se přiznal. Hej, no. Můžeme se dostat přes tady tohoto? Tady ten, přes ten mráček? Myslím si, že jo, ne? To zjistíme. Jsou fakt divný zvuky, ty kráso. Jo, skáčem. Technicky můžu... za to... Já už tam jsem. Pecka. Ale pozri, jak já tu mám... Já ty jsi tam? Okej, okay, pozri, co mám já. Já mám ještě Ender Pearly. Pecka. Z minulého darčeku. No já je mám doma, no já jsem je tam nechal. Koukám, tady jsou taky nějaký ovečky. Šípav. Oh, ale tě, ale je... Oh. Viděl jsi, kam vyskočila? Ne. Aha, tak hodně se pozri. Ukáž. Jo. Ona vyskočila a prostě... Pozri, počkej, schválně, jdeme se na to pozrieť, co to spraví. No tak nejsem asi nic. Hej, počkej, ona pojde. Ona nechce, ale já skáčem, proč skáčem? Aha, tak. Tak neletí, no. Nič, ona prežije, ona vlastně, tuto čokoľvek zabiješ vedry, tak ono to potom prísane na reálnom svete. Co? Aha. Nie, teraz som si to vymyslel, iba som chcel byť taký. Aha. Poď sem, niečo som našiel, masík. Ukáž, já beru furt ty berísky, kde seš? Tu, dole, pozem. Tamhle. Co máš? Jo, mě to zaskrešlo? Nie. Ano. To by to zaskrešlo? Já nevím, ale prečo? Tam koukám, že nějaký dungeon mi to ukazuje. No ano, to tam jsem chtěl jíst. Jo, aha. No dobré, tak počkej, no tak to já bych mohl jít možná spíš nahoru. No tak a... zatím to poriješ, já tam zase zatím napojím. Dobré, tak já půjdu asi nahoru, i když teda budu muset asi toho králíka pryč, protože mě docela dost štve, jak nevidím vůbec nahoru. Jo, a jinak jsou tu ještě také žlté orečka, myslím, že jsou žlté, jak si správně vzpomínám. A z těch si víš vyrobit potom torčky. Já nevím, či to normálné torčky vůbec světě. Aha. Možná ano, možná ne, nespomínám no. Si. Tak to potěž pán Bůh teda, to jakože to bude zajímavé, hej. Ale prosím, jako já bych nejradši, ten zajíc fakt štve kam, já si vezmu jako, můžu dát nějak dolů? Myslím, že so shiftom a hore, když klikneš, alebo pravým, když klikneš, alebo zabij. Jo, králík už je pryč, takže a díky bohu za moc, to. Jak moc pryč? No, prostě jsem ho sundal, jenom. Nezabil jsem ho, neboj. No, dobré. Koukám, že jde nějaký i holy stone, dobré. Tak, já vlezu ale nahoru. A tady já se tam asi podkopu, protože jakoby v podstatě mě přijde nějaký zbytečný, když takhle bychom museli pod tím tam jakoby si dělat cestu. V podstatě já tady můžu jenom dojít a když budu vědět přesně, kde je ta děura, tak stačí prostě, vím, že to je někde tady v tom směru. Tam koukám, že nějaký orečko, ty krásu i. Ale tak to potom najdeme určitě i v tom dungeonu, takže se nemusíme bát. Vidíme, mě už to lokuje pomaličky, už to hned tam budem. Okej, okay, já doufám, že to hlavně nekrešne mě, jo, protože pokud by to krešlo i mě, tak jako to nebude moc zábava. To by byl problém. Koukám tady, ona tady nějaká, nějaký vstup do toho dungeonu asi. Je? Taká, aha. Jak, já to nevím, jak to mám nazvat, jak by tam mala být normální studňa, alebo také. Aha. Hej, tak to správně vzpomínám těž. No má studně. Studně. Koukám tady ještě něco nahoře, jestli se tady náhodou neobjeví, třeba nějaký monstrum nebo něco. Ne, to je králík, dobře. No ale já bych to riskoval takto tam skočit. Jo, to já určitě. Já jen koukám, jestli náhodou něco kolem tady dokola není. Ale v pohodě, hele, jdeme tady dovnitř. To je jen počkej. Není to jako... Není to taková spíš rozbořená věc? Nevím, no, co zajímavě to vypadá. Chcel jsem dať teplo na teba, ale nějak mi to ani nejde. Tohle? Jo, to jsou ty krávy. Oh, my tady máme budovu nějakou! Já bych se tam rád pozdravil, mně nejde. Dobrý, nejde teplo? Mně nejde ani teplo, ani se najesť a dokonce má... Crashl? Už zase? Ne, timeout to. Aha. Tentokrát timeout, ale to asi vím kvůli čemu, takže to hned vyřeším. Kvůli čemu? Já zjistíme. Zjistíme. Napájaj se! A já tady mám normální barák, fakt že jo? Tak ne, tam jsem. Tak jako normálně jako... Já si vím, jaký! Takovej tam... podlouhlej. Čekaj, povím ti, či vím. Podlouhlej barák, schovaj, ty máš sekeru, ne? Zkus to. Jo, čekaj.
Tak to nie je to, čo som si myslel, ale prečo je to normálny cobblestone? Ja vôbec ako neviem, co to sakra je. To by nič také byť ani nemalo. Jako, aj to, to by nič z tohto by tu byť nemalo. Toto mám pocit, že sa možno Strashers, ktoré majú byť z normálneho sveta, že sa aj nejak bugli možno. A je možný, že třeba to nie je nejaký dungeon? Čakaj. Čo ja viem? Možno je to je, ale skôr asi nie. Vôbec sa nechápu, no. Dobre, okay, kde máš tú studňu, o ktorej si hovorím a zaujíma? Tohoto je jedna z tých vecí. Á, tak to nie je ono. Ale, kde som ja bol, vieš, kde som bol? Vím, inom ja skúknu, jestli náhodou sa tam nemôžeme dostať odsúť. Asi ne. Nie, to sa nemyslím. Tak poďme sa, poď tam, kde sme boli. Jo, to je kousek, takže počkej, ja sa potom na tebe, to bude jednodušší. Niekde tuto asi predpokladám. V podstate nahoru na ten kopec tady. Aha. A jenom prostě půjdeme tady tím směrem. Koukám, že ono za chvilku už bude ráno a jako tam žádný monstra tu nejsou. Hej, tak možno, že to tu je vypnuté jakože. Nevím. Tak já jsem rád, že jo. Zatěla já, no. Tak jako my jsme budeme při 50. úrovni momentálně nějakého takého toho levelu náročnosti. A už to tam vidím, hen tam. Jo. Tam to máme postavené. Tady kousíček to je, no. V podstate tam, kde je tá linea, tak by to tam niekde mělo bejt, no myslím. Hej, 100%, ne? Budeš tam teda něco kopat, nebo ne? Viem, jestli mám... No, otázne je. Bloky. Otázne je, ja mám tento, ja mám... Tak ja vezmem, aký bloky si chceš. Ale no, mám enderperlu, máš... hej. Tak to skús. Tak poď. A buď pripravený na teleport, keby náhodou. Dobře, takže Simonko Vendali, dobrý, můžeš. Dobre, tak máš to v pohode, typ Simon, dobrý den. Vypočítaj na calculated. Čau, oh. Deň. No, toto sú tie torčky, čo som hovoril, a jeden cape. Jeden som nehal tebe, jeden som si zobral. A co je cape-a? Cape-a bude asi iba proste cape-a. Jo. To si môžem dať na sebe? Cape-a je proste cape-a. Počkej. Jako, fakt máme kápy? Jo. A kápa sa nám dala kam? A keď máš takú bublinku. A nie, počkaj, tak neviem kam. No, tak tam není, ale. Ne, tak niekam. Co to? Čo to bolo? Tej vedle mne sa spavnul nejakej slime. Pravdepodobnosť je. No, co to? O, to sú... Dobre, poď ďalej. Poď proste ďalej. To je sentrina nejaká. Dobre, toto čo vidíš, toto je jeden z mobov. Počkaj, pickaxe? Oh, aha, to je boss, lidi! Máme prvního bossa v Edru! Zobne čekal. A kam víš co? My se odsud nemůžeme dostat, protože čuž, mu se to zavřelo. Vidím, ale já mám pickaxe. Máš pickaxe? Pickaxe to musíš. OK. To je hajzel. A jako máme flákat, sakra. No, je... Proč má tak moc ma... Tak tolik hápek, ty kráso? No my mu uberáme hlavně po jedno, to preto. To je hajzel tento. Počkej, nejde to právě tím pickaxem? Co ten... Sword. Nie, mi to, perhaps... Ten bude dávať nic, no, to je pekne naprv, takže fakt pickaxe, kámo. Ty kráso, dobrý, no. To som jako fakt jako nečekal, že budem mít hned na začátek takhle prostě tady, no na začátek, prostě na začátek Edru prostě, že budem mít bosse. Ubírá ti něco? No, jakože, možná mám iba 4,3 HPčka, ale jakože, je to zvládnutelné. Okej, tak v pohodě snad. Jako mě neubírá nic, protože na mě nejde, no, ale jako... Jako, tak, možno, když že... by tě zabil, tak pojde. Možno, že máme tě pickaxy z Edru, takže ho dáme skôr, ale nevím. Počkej, já tady zkusím něco vykopat, můžu... Já to ani nemůžu vykopat! Tak fakt je to možný, že tyjo, ho musíme buď zabít, anebo prostě zemřeme my. A tak obě dvě možnosti jsou v pohodě. Já vím, no! já schválně zkusím vyrobit volajky ten pickaxe. To je okay, jaká, ja si tím budu flákat, jo? Prostě po mně jde boze, já si to robím pickaxe, hej? Ale nie. V pohodě, kámo, pojď. Nebílku. Zkus to vycraftit, jestli chceš. Snažím se. Nemůže to jehazit. Jak furt je po tobě, boha. Já se snažím ho jako furt fightit, jo? Kolik máš? 419 má, jo? On mi zobral, prostě mi zobral crafting. Aha, taky to, že nebudeš nic craftit. Takže to bude fungovať, lebo on presne vie, čo chcem spraviť. OK, no. Lidi, ja neviem, jestli to tady mám asi střihnout. Asi to bohužel momentálne tady střihnu z toho důvodu. Jako za tebou, jo, hej, WTF.
asi to tady momentálně stříhnem z toho důvodu, že nebudeme chtít, abyste viděli celý boss fight, když to takhle nadlouho. Ještě asi tyjo, já nevím, kdybych 5 minut, tak budeme takhle fightit minimálně 5 minut. Takže až budeme u konce, nebo my budeme u konce s hápkama, tak se za chviličku tady ozvem. Ok lidi, jsme asi tak nějak na konci. Doufejme v to, bože, ale jak se ona tady furt pronásleduje. A mě všetko už zničil, pozor. Simon už nemá skoro nic, má jenom ty chestplate a bot, ne botky, nohavice už máš jenom, co? No, je toto, a já nemám HPčka vůbec skoro. Já se ho snažím furt zabíjet. On tady furt slajduje, jinak by the way, čuš ty lidi na to jméno. Nef-hen-chean the slider, to je jeho jméno, toho bossa. To je prostě, vtf, co to je za jméno, jo? No, dobré, já jsem... Kámo, 30! Vidím, ale já jsem fakt těsně, jakože smrti. Tak ty jenom zdrhej. OK. Ze strany na stranu zdrhej. Jako, tak to, hej. No, pojď, 20! Pojď sem, hajzlat! Bože. Kámo, 14! Pojď. 13, pojď. Já mám 3 HP. Jej! Tak se hepni už. Pojď 7! Veď, pojď rychlo. Je to tam! Ale Simon je mrtvej. Simon? Ano. Dělej. Čo? On se obnovil. A já jsem... Ne. Ano. Neobnovuje. On tady stále je. Podle mě on jak tě zabil, tak se resetoval. Takže... Nie. Ale ano. Nie. Ty kdybys neumřel. A já jsem... No! Nie. Dobře. Seš už tam? Seš v Edru? Počkej, berem Bela Krombáčov, hajzel jeden zase. Chceš ho zabít nebo ne? On jako, on spí? Počúvaj, nebol som tam 10 minút svojho života kvôli tomu, aby som ho nezabil. Vem si veci, prosím ťa. Ano, a jdeme. Nejdřív to tady prohledáme, pak si to tady můžeš zabít, jak chceš, jo. Hele, tady máme sentrinu, nazdar. Co máme tady v česce? Mi řekni pro... Simon? Nevím, čo tam je, ale mám nervy. Pomsta bude to sladká. Věřím v to, že teď ho dáme úplně v pohodě. On no. Má momentálně, řeknu ti, quality keen, vůbec nevím, a tak damage má 4 minimálně. Tenhle ten měl... Ten neměl žádný attack damage. Tenhle ten, co mám, tak má attack damage 4. A je to teda nějaký Zenith pickaxe. Když tak mám ještě Zenith X, jo. Dobra, já ještě zkusím 11. Toto. Ta sekera je dobrá stejně jako můj meč. Takže teraz půjde rychle, hej? No to půjde rychle, protože já vezmu si zkusím schválně. Proč mám momentálně na sebe zelenou nějakou přikrývku? Otázka je, proč ne? aha. Dobře, ještě bych možná věděl jednu věc, Simon, předtím než půjdeme na boj. Ano. To budeš rád, to budeš spokojený. No. To mám ve své to tak před pol hodinou. Ne, nemohl. Dobře no, lidi, my jdeme na to, dáme si jablíčko. A počkám s tím jablíčkom. Jdem po něm. Haj, zlat jeden! Jo, ubírám mu víc, ubírám mu. Jde rychlo. Kámo, tak toho dáme, lidi, za chvilku jsme zpátky, to půjde, věřím v to. Lidi, už skoro? To už má pár percent. Děláš... Pojď mi. Kámo, pojď 16. Nice, to je poslední pár, pojď mi. JO! Nice. Co to je? Like bronzký jsme tam, získali. Tuto, pojď sem, tu je čista. Co to? Agility cape. Cloud stuff. A bro... To, flaming sword. Vidím. A agility cape berem. Lidi... Cloud stuff berem. Flaming Sword jako je, že je takový voničem, protože má 7 attack damage, jo. Já mám teda jako 11 na Swordu, ale možná v Edru bude daleko lepší, to řeknu. Vem si potom tu capeu. Počkej. Halo?
Ano. Co, co? Vidíš to čo je, či nie? Nevidím, co? Jej, pozri, tak zober si toto. To je pravé? Počuj. Mini cloud! Co to je? To je pecka. Na. Nice. Máme ďalšiu nejakú zablbosť. Takú čarovnú akože vec. Aj keď ako patrí sem, ale aj tak. Vidíš to? To ako robíš s tým mečom, hej? Ne, ja ty cloudy mám. Ja mám taky. To je top. Jau, ale jaj, to top. Tak toto funguje. To je pecka. To je fakt dobrý. A všimni si toho, že tady ty sentriny už teďko nejsou. Hej, hej, takže my jsme dali prvého bossa. My jsme dali prvního lidi bose. V podstatě dvakrát. Edru, ano, no sice, ale jako nevadí, hej, super. A co nám přidává ta agility capa? To by mě zajímalo, ty krása, počkej. Vezmu si. Nice. A krát, já nevím, jaký mám teda na sebe dát. A pravým tlačítkom. No mně se nejde. Je tak, no já nevím, co dává mě, ale toto potřebujeme, tuto. Co? Kde seš? Pokud jsi na mě portni. OK. Pozri, toto. Oh, Zenit, ano. Ne! A skvěl ti. Mohlo se toto stať. Já si vyťažím druhý. Dobré, tak to tam hezky vytěž. Lidi, já myslím, že pro tohoto videjko to bude krásně stačit. Musím říct, že ten Edr je teda hodně suprovej. Nečekal jsem ho takovejhle. Takže my tady se Simonem a s našima malýma mráčkama se na vás těšíme u dalšího dílu někdy příště, u dalšího Edr dílu, speciálu. Máme tady toho... Nevím se po tom prvom dočkat, no super, to bylo. Hodně toho tady máme jako na 100%, jako co bychom jako tady mohli dělat, protože tady tyjo, těch věcí, co tady bude na 100%. Hele, proč mám dvě knížky, to nechápu vůbec, to asi možná nebude Simon, no. No, nevadí, no. Tak. Dobře lidi, my se uvidíme někdy příště. A za ním se mějte. Tak jo, čus! Čau, čau!